A to je pro dnešek všechno. Aktuální vydání kopřivnického magazínu právě končí. Po závěrečné znělce pokračují informace v našem videotextu a také upoutávky na pořady, které můžete sledovat díky naší nabídce KTK Digi. Ještě zmíním všechny možnosti, kde nás můžete sledovat. Na reportáže se můžete podívat, případně sdílet na našich webových stránkách ktkstudio.cz nebo prostřednictvím účtu na kanálu YouTube. Další informace a aktuality najdete na naší facebookové stránce, Instagramu, twitterovém účtu a samozřejmě také ve videotextovém vysílání. Na e-mail studio@ktk.cz nám můžete psát tipy na akce a náměty na reportáže. Premiéru dalšího magazínu odvysíláme v pátek 27. listopadu. Než se příště uvidíme, mějte se co nejlépe a především přeji pevné zdraví.